Je tady pan Odvárka, je tady v plné síle, neumělej, pravej. Že jo, tak prosím vás, tohle vám musím ukázat, to mě moc se pobavilo, protože to souvisí s tím hokejem. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás z hokejového studia majstrovstiev světa a my tu máme kresliča strategie Tabla Picasa. Tak, tablo, ako to vidíte vy, ako budete postupovat v těch nastávajících zápasů? Zvolili jsme s klukama strategii, která bude velice účinná, tak se podívejme na to. Tady to bylo všechny, jo? Takže máme tady hřiště, máme tady branky, tady jsou mantinely, tady je plexisklo, tady je středová linie. Rozdělíme si pomyslně čarama. A, B, C, D a rozdělíme taky na čtvrce 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Hráče si označím 1, 2, 3, 4, 5, neboli menšími písmeny A, B, C, D, E, F, G. Tady je branka. Teda udělat takovou linii, takovýho hada, takový šneky a pak můžeme obsadit takovou pavučinou, takovou sítí, můžeme vykomovat drohy a půjdeme takovýma transverzama dělat smyčky. A teď budou kombinace. 1 A, 2 B, 3 C, Miloš Pirha Petrovi, Petr Járovi, Jara Karolovi. Jdou dva na jednoho, dva na tři, jeden na nikoho a tady se může udělat taková kombinace, jdeme podle úhlu 90 stupňů, 50 stupňů, 60 stupňů, neboli takhle to můžeme ukončit, takovýme a uvidíme, co to dá. Máte aj jinou strategii? Máme ještě jednu strategii, takovou založnou, tady je branka, tady je puk a dostat puk do branky. Ale to je, to nechci s tím kluky zatěžovat a mýlit. Vidím, že naši chlapci mají jasnou strategii a nám může se stávat nič jiné, iba našim chlapcům držet palce. Tak děkujeme Slovákům za nám hry. To bylo všechno.